Desítky nablízkaných veteránů byly k vidění v sobotu 3. září na Masarykově náměstí v Hradci Králové. Zastávku tady měl další ročník Královéhradecké veterán rally 2022. Plocha Masarykova náměstí se postupně zaplnila nádhernými veterány z nejrůznějších koutů České republiky. Letošní ročník je v pořadí 20., ale v podstatě, protože my Hradeckou rally děláme jednou za 2 roky, tak ta tradice je tady 40letá. Máme tady zhruba 50, možná 55 strojů. K nejzajímavějším patří Buick našeho člena z roku 1917. Je tady Tatra 8, dnes velmi ceněný veterán. Walter, mohl bych jako jmenovat jedno auto po druhém. V podstatě všechno jsou to velmi, velmi zajímavé stroje. S Tatrou 75 z roku 1936 přijeli do Hradce Králové i manželé Brablíkovi z Dubí u Teplic. Výjimečná je v tom, že to je 6místní provedení a je to vůz, který původně vlastně si pořídil lékař z Kutné Hory a vozil v tom i své pacienty. Rekonstrukce trvala zhruba 5 let, což je velmi rychlý. A pomáhali všichni známí nebo lidi, kteří se během té doby stali známými, jo, od truhláře, lakírníka, čalounice, motor, jo, a všechno možný, jo. A takhle to prostě probíhalo 5 let a schánění samozřejmě náhradních dílů po inzerátech, burzách. Jo, protože auto bylo vlastně jako hromada šrotů přivezený. Veteráni přilákali na Masarykovo náměstí stovky lidí, kteří si je fotili nebo natáčeli. Veterán rally trvala letos 4 dny a majitelé vozů s nimi projeli od Rychnova nad Kněžnou přes Hradec Králové, Kostelec nad Orlicí i další místa v podhůří Orlických hor. Je to produkčně velmi náročné, dělá to pár lidí. Samozřejmě určitou zkušenost to vyžaduje, nejde to dělat od stolu. Každý rok, nebo my děláme každý rok veterán rally, jednou je to pro mladší stroje, po druhé pro starší stroje, tak ty trasy musíme projet, zajistit ubytování a veškerý doprovodný servis. Je to opravdu velmi náročné na čas a někdy i na nervy. Majitelé veteránu připouštějí, že je to velmi náročný koníček. Obtížné je totiž vozy udržet v dobré kondici. Těžce se schánějí náhradní díly a to všechno stojí nemalé finanční prostředky. Na druhou stranu je to podle nich láska na celý život, která ovlivní částečně i životní styl. Nejvíce si pak užívají společné srazy a jejich neobyčejnou atmosféru.